Ta moje ségra. U nás taky zpívá. Fakt? Jsi v přípravce? Zatím. Nebylo to špatný. Zkuste ještě jednou. Podívejte, je vás tady 30 a do Ameriky může jet jenom 20. Hrajem hru? Kolikrát se na tebe Mácha podívá? Víš, že ti to nedal kvůli tomu, jak zpíváš? Tak mi řekni, co se stalo. Já chci jet. Co je? Proč nespíš? Slyšela jsem tu kytaru. Co tady děláte také pozdě v noci? Děláš. Co tady děláš? Všechno, co děláš, děláš naprosto správně. Jsi opravdu výjimečná.